Model FIRA. FIRA vznikla na základě požadavku mít model nižší než Zlín G2 nebo Zlín TX. Tato bota je cílena na širší okruh hasičů. Je bulcnovaná v zadní části, po celé zadní části svršku pro lepší komfort a ohebnost. Má bulcnování v přední části svršku pro lepší ohebnost. Dále má anatomicky tvarovaný límec pro lepší pohyblivost nohy při zásahu, tak, aby nedocházelo k otlakům a k oděrkám. Polstrovaný jazyk v přední části. Bota má výrazné gripy pro lepší nazouvání, vyzouvání, přenášení, údržbu. Má reflexní prvky, které je umístění ve spodní části obuvi, tak, aby byl vidět při oblečení zásahového oděvu. Obuv má výraznou ochranu špičky a ochranu paty. Tyto komponenty mají výrazné funkční žebrování. V přední části při zákleku slouží k lepšímu zafixování nohy v terénu, v zadní části pro lepší a efektivnější vyzouvání obuvy. Opět obuv má v přední části šněrování, v boční části zdrhovadlo, to znamená, že přední část obuvy se po nazutí nastaví na jakoukoliv šířku nohy a dále se používá pro rychlejší nazouvání, vyzouvání pouze zdrhovadlo. Certifikace je 15090 20345. Obuv patří do třídy F2A do C-čkové kategorie, kde zhruba uprostřed. Obuv je antistatická, má odolnost proti uklouznutí, odolnost spodku obuvi proti teplu, odolnost spodku obuvi proti chladu, voděodolná, odolnost proti propichnutí nekovou vložkou, odolnost krycí špičky proti oděru, udržení na žebříku, odolnost podešve proti palivovým olejům a má zabudovanou vnitřně ochranu kotníku. Alternativy. Obuv vyrábíme v provedení celokožené, kde bulcna v patní části, límeček a celý přední jazyk je z kůže měkčené. Další varianta je s textilní kombinací, kde límeček a jazyk je z textilu, nomek s keramickým zátěrem v barvě černé. Další alternativou tohoto modelu je verze s protipořezovou vložkou. Vyrábíme obě dvě varianty, i celokoženou, i kombinovanou s textilem. Je to obuv, která splňuje opět normu 17249, level 2. A to stačí.